Tak Pavle, první, co vidíme na videu, je tvoje zranění obočí. Co se stalo? Tak tam jsme se srazili hlavama a potom hlavičkou soubojů, takže klasický souboj a střetli jsme si hlavama, takže to mám trošku rozseklý, ale to bude dobrý. Kolik je to stehu? 3 nebo 4. Tekla z toho krev, omezovalo tě to ve hře? No, moc jsem neviděl, no, abych si přiznal. A co hlavičky mohl zdávat? Viděl jsem, že se si s tím snažil vyhýbat, což jako stoperovi nebo hráči v obraně asi dělá problémy. Tak snažil jsem se vyhýbat spíš tomu místu, ale myslím si, že jsem měl ten adrenalin v sobě a to člověk moc necítí, takže to bylo docela dobrý. A na to si na to všechno dal v nastavení v 90. minutě vítězný gól, takže to muselo být velká satisfakce ještě. Jo, tak já jsem tam už měl jednu šanci předtím, která byla 100% a bohužel jsem se špatně zorientoval a nezachoval jsem klid a špatně se to vyřešil a nebyl z toho gol. Tak jsem se snažil dostat do další situace a to se naštěstí podařilo po krásném centru a už nebyl takový problém dát gol. Takže se zorientoval, přestože si před chvílí zmiňoval, že ti to orientaci trošku znepříjemňovalo. Jo, tam jsem musel, že to bylo na malém vápně, tak který bych nedal gola, tak to by mě měli zakryplašit. Vás teďka čekají dva zápasy s dalšími soupeři ze severu Moravy, v Karviné hrajete ve středu a pak s Opavou. Budou to stejné zápasy nebo podobné tím, že jsou to soupeři ze severu Moravy, anebo budou odlišné? Tak budou odlišní v tom, že budeme hrát venku, ale čekají nás hodně těžší soupeři, jak Karviná, tak Opava mají dobré mančafty, mají dobré postavení v tabulce, předvádějí dobré výkony, takže si myslím, že nás čekají daleko těžší soupeři než dneska. Bude ten zápas třeba odlišný od toho, jak se vám nepovedl, řekněme, těch posledních 10 minut Sokolově? To znamená... Snad jo, jako určitě. Já myslím, že Sokolově se nám nepovedl hlavně spíš první poločas než ten druhý, ale máme s tím problémy celý půl, co jsem tady, tak máme problémy s těma prvního poločasama. Krom zápasu ve Zlíně, tak s tím prostě se potýkáme a nemůžeme se nějak do toho zápasu dostat a pak až to honíme ve druhém poločase, ale ne každý zápas to ví jak dneska. No. Takže. Tak třeba na začátku poločasu si říct z toho zápasu, že už je ten druhý. No, kdyby to bylo tak jednoduchý, tak bychom to dělali. No.